ztratit na cooldown ultimátky, musíš něco dělat. Dread teďka rozbíjá do celu tady, ale pocok. Dread je na V2. OK, a teď jsme doma. Nebo Talia. Tady ale defaulto nakoupil vždycky Major D. Už má šestku. Holy moly, instant stopwatche a najednou jsou všichni v té Kindred Ultimate. V zádech je ale v Emperor, ten poskáče trojici hráčů. Double kill pro něj, on chaseuje Charku. Charka ještě jde do flashy, ale Emperor mává křidílkama, mává mečíkem, skáče dopředu a bere další kill. Teď je Kai'Sa silná. Titan Jacob znovu odchycen pocokem. Jo, je hodně daleko, ale teďka. Teď absolutně nevím, co dělá tam, kde je. Nicméně stojí ho to život, no. Pocok musel ještě flashnout, Jacob z toho chtěl vytáhnout limit, což se málem mi povedlo, oba dva jungleři nám tak trochu limit testujou. Sufonej dostává naflashováno a je jasný, že i on se s námi rozloučí, protože ho to fullne zpátky přímo na červený koberec. Tak je mrňous. To přesěknul. Jako Pocok je sice tvrdý jako kámen, ale zastunováno. Azur flashuje zpátky za svým týmem, what? Ale přímo do toho v teleport. Sufon flashuje na Flay, ale netrefuje Mazura, který utíká pryč a už zase letí zpátky. Všichni odchází se tím životem. Captain Jacob je za tím fůčku. Mike ale zóní dva hráče, pod co kdo bíhá a Charka s pěti životama jde pro tu lantern. Přímo do Emperora, Sufon ho nabíjí. God, co se to děje? Více životů a Major D jde přes zeď, flashuje na Dreda, ale vyjazuje ho pryč z toho důležitýho spellu, Equalizer, tím pádem nedává damage, Mike to backuje zpátky, shutdown navíc získává Charka, tohle vypadalo docela Charka dobře, ale najednou Emperor se drží na té backline, řeže Sufona, tady přichází Charka, mezi tím co Mike to obchází a hledá Mazura, Mazur nemůže healovat, když je mrtvý, pozor na to a tím pádem jak musí backovat zpátky, Emperor ale bojuje dál, Soraka s Aatroxem, dvojice nezabitelných čuňat, který se valí přes enemy team. A Elden Drake jim pomůže k tomu, aby banány procovaly smrtící laser, který zabíjí všechny. A Eklot teďka už ví, že tohle je velký špatný. No to teda, oni mohli ještě utíkat, ale rozhodli se pořád stolovat, protože Inside Games toho Eldra dávali hrozně dlouho, ale stejně to stačilo. Ty devtimery jsou ještě relativně dlouhé na Sufonovi, Charkovi, Dread se teďka respawnuje. Tak jestli Dread nevytáhne nějaký zázrak, nemá Petrifying Gaze. No, přichází navíc teleport, aby to potankoval. Miasma, která má ničit miniony, ale tím pádem nemá jak se bránit proti Majorovi V. Equalizer na zóna, okamžitě jdou pro druhou věž, to použili dobře. Miget ten Jacob něco zkusí, Sufon bude za 7 map. Je tady Charka, teď nebo nikdy, musí jít jen, přichází Wish, okamžitě se healujou, měli by fokusnout Nexus, ING to ale zvládnou, engage, přichází na poslední chvíli, ale Nexus nemá jak odbránit, shutdown pro Mike'a a Eklot to tentokrát nezvládnou.